Takže čau, moje jméno je Anna Kocmanová a jsem finalistkou Volby krále a královny Písečského Majálesu a tímhle videem tě chci pozvat v pátek 27.5. do Kultura, kde vypukne Majálesová party, kde bude nejen spoustu kapel, ale i Volba krále a královny, kde i ty můžeš podpořit svého finalistu a zároveň tak při závěrečném losování můžeš vyhrát surfovací kurz ve Francii. A když budete hlasovat pro mě, tak možná dostanete nějakou slovičku. Se připrav na párek? No, klidně. Buď rdy.